Já jsem byl čtyřikrát ve finále poháru na Strahově a vyhrál jsem to jednou. Ladislav Škorpil je trenérskou legendou MOL Cupu. Ve finále byl celkem čtyřikrát, což se žádnému jinému kouči nepodařilo. Na sladkou chuť prvenství si ovšem musel dlouho počkat. Při své první finálové účasti vedl druholigovou Duklu, která právě slavila postup do nejvyšší soutěže. Ve strahovské bitvě se Sláví ale doplatila na pravidlo o zlatém gólu. Jeho autorem byl ve 101. minutě útočník sešívaných Karel Vácha. O dva roky později nahlásil Škorpil návrat na místo činu, tentokrát ve službách Liberce. Zase na Strahově, zase proti Slávii. A zase prohrál gólem v prodloužení. V tomto případě ho dal Pavel Horvát. Já jsem poháry hrál strašně, strašně rád, protože mají neopakovatelnou atmosféru, protože tam totiž rozhoduje to, co se děje teď. Ty mužstva v ten daný moment mají taky nějaký herní štěstí. V roce 2000 vybojoval pro Liberec první trofej v dějinách klubu. Severočeši zdolali Ratíškovici dvěma brankami Argentince Leandra Lazára. Po čtvrté a naposledy to východočeský rodák dotáhl do závěrečného zápasu ocený Vavřín v roce 2008. Jeho Liberec v penaltovém rozstřelu nestačil na Spartu a Škorpil znovu zůstal těsně pod vrcholem. Vyhrát pohár je těžší, protože v poháru to nemá opravný účinek. Jako v poháru já musím všechny ty zápasy jako v nich být jako úspěšný.